Dobrý večer, vážení diváci televize Barando. Vítejte u mých zpráv. Ono by se dalo také říci, že zprávy jsou v podstatě spravodajstvím o koronaviru a věcech s tím souvisejícími. A je to pravda, jo. Začněme těmi grafy. A to je vždycky nejlepší úvod do reality, do nepříliš pozitivní reality. Včerejší počet nakažených je 7860, což je o více než 2,5 tisíce více než minulý týden. A to pondělní číslo takto vysoké je opravdu zlé. Nealarmující, protože o tom, že máme být na pozoru, že situace není dobrá, že je nebezpečná, o tom tady mluvím několik týdnů, ale to pondělní číslo to potvrzuje. A obávám se, že není opravdu vůbec žádný racionální důvod si myslet, že dnes a zítra se ta čísla budou lepšit, Ba naopak, budou se horšit nepochybně. Při počtu nakažených. Teď sklízíme to rozvolnění před minulý čtvrtek, protože těch sociálních kontaktů při nákupech, při trávení volného času bylo nepochybně víc. Sklízíme také, a to je moje oblíbená mantra, zanedbané testování a trasování. To je ten druhý graf, který je možná ještě více alarmující, protože počet ten poměr mezi testovanými a pozitivně testovanými překročil včera 30 což je alarmující. 30,2 lidí, kteří byli testováni, jsou nakonec pozitivní, jak sami vidíte. To vysoké číslo včera o takřka o 2,5 a tisíce pozitivních lidí více neodpovídá nárůstu testů. Těch testů bylo dokonce o něco méně než minulé pondělí a přesto ten podíl dramaticky vzrostl. Samozřejmě, že tam může mít vliv ty antigenní testy, které se v těch PCR laboratořích ověřují. Jo? Oni jsou dva druhy testů. To masivnější testování těmi levnějšími antigenními testy v případě pozitivity končí na ověření v PCR laboratořích a pak se nám objevuje v těchto grafech. To tam nepochybně vliv mít může, ale ten zásadní vliv je ten, že ta infekce není pod kontrolou. Šíří se i, ta ostatní, i ty ostatní údaje. To číslo R, je přes 1,2, což dříve nebo později opravdu povede k problému. A ten problém nám zobrazuje ten třetí graf, jako každý den vám ho ukazuje. To je počet hospitalizovaných. Ten vzrostl za včerejšek a je to logické. Poroste dál, protože počet nakažených je prostě vyšší. Zatím opravdu nehrozí, že by náš zdravotnický systém skolaboval. Dostal se pod takový tlak. Že by nemohl poskytovat zdravotní péči lidem, který, kteří potřebují, ale ta situace moc dobrá není. Stejným způsobem můžeme hodnotit to číslo lidí v těžkém stavu. Je to 602. No, bez toho, aniž bychom se tomu viru bránili, no tak nemůžeme počítat s tím, že toto číslo zůstane stabilizované, tak jak je to teď. A ten poslední graf, jako vždycky, počet zemřelých 10 562, to prostě dobré není. Za včerejšek opět zemřelo více než 100 lidí a nelze spravedlivě očekávat, rozumně předpokládat, že tenhle ten poměr se zásadně bude lepšit. Tak a teď co s tím? S tím se dá dělat v zásadě tři věci. Dvě musí jít spolu, a to je lockdown, omezení sociálních kontaktů a vedle toho masivní testování a trasování, aby i v těch kontaktech, které nám zbydou, setkávání se lidí, bylo nejmén, co nejméně lidí, kteří se potkávají s ostatními a jsou přitom nakažení. A to bez systému, chytřejšího systému testování a trasování a hlavně motivace lidí k tomu, aby se nechali testovat, aby nahlásili své kontakty, opravdu nepůjde. To jsou ty dvě základní věci, s kterými se teď potýkáme. Zítra bude rozhodovat vláda o tom, jak naložit s tím, že jsme už šestý den v té fialové části, tedy v té fialové Filovém řádku nejhoršího stupně toho psa, toho protiepidemického systému. Nelze očekávat v zásadě nic jiného, než že vláda přistoupí k opatřením, který ten pátý stupeň předpokládá. Bohužel, taková je realita, jinak se tomu v zásadě bránit nemůžeme. A ta třetí, ta, třetí, ta v podstatě konečná cesta, jak se bránit to, tomu viru. A té nákaze a všem těm nepříjemným důsledkům, které jsou je očkování. A tady je zpráva fakt, že včera Evropská komise schválila pro použití vakcínu firmy Pfizer. To znamená, ta vakcína firmy Pfizer může být distribuována. Údajně by to mělo být 25. A Česká republika by měla dostat 9750 dávek. První řadě to dostanou Ti, na kterých záleží naše bezpečí a životy, což jsou tedy záchranáři, lékaři, zdravotnický personál. A pak přijdou na řadu další. Těch kategorií je sedm. Lze předpokládat, aspoň takové jsou oficiální údaje, že my, normální lidé, kteří nespadají do rizikových kategorií a nepracují v těch kritických složkách státu, ať už je to zdravotnictví, policie, hasiči, ale také třeba pracovníci energetiky, plynáren, odpadových společností a tak dále. My všichni ostatní, kteří nepracujeme v těchto odvětvích, anebo nesplňujeme ta kritéria například věku a podobně, tak se dostaneme na řadu možná březnu, což je podle mého soudu ta nejlepší zpráva, kterou teď v těchto dnech vrcholící nákazy nejhorších čísel jsme mohli dostat. To je skvělá zpráva. Pokud se ptáte nebo vás napadá otázka, jestli se očkovat nebo ne, tak moje odpověď je nic lepšího, než očkování skutečně nemáme a jen očkování nás z toho může definitivně dostat, takže já se určitě očkovat nechám a uvidíme, no komentovat to budu v týdnu podle. A potom ještě jedna zpráva, kterou vám chci říci a to je to, že sněmovna dnes schválila daňový balíček, který byl tedy a schválen senátem. Je to takový ten kompromis. Výsledkem je, že od ledna tedy je zrušena superhrubá mzda, daně 15